Fantasmagoria. Ahoj, dnes se podíváme na to, jak jsem maloval obraz pod názvem Alien. Jsou to fotografie z průběhu, jak to všechno vznikalo. Samozřejmě vše malované airbrushí. Jestli se ti má tvorba líbí, můžeš mi to lajkovat, sdílet, nebo mi něco hezko napiš. A vy příště u nějakého dalšího umění.